Kdybychom otevřeli kroniku královské Prahy a obcí sousedních, našli bychom na straně 177 napsáno, mezi Podolím a Dvorci byla rokle Stračí důl a nad ní vrch Kavčí hora. A tu jest místo, odkud velikého kance Bivoj, syn Sudivojův, živého přinesl na Vyšehrad. To je tímto směrem. Libuše i její sestra Kazy se podivili síle jeho a Kazy si ho tak oblíbila, že ho pojala za manžela. Toho Bivoje, ne to zvíře. Takže jak jsme se právě dočetli, nové televizní studio stojí uprostřed přírody. A kdyby bylo vidět tímto oknem krásným, velikým, tak bychom třeba viděli i sníh. A měli bychom takovou tu příjemnou vánoční náladu, která si stejně myslím tady uprostřed tohoto studia v těch malinkých studiích je někde. Například tady zrovna vidím, že přestalo svítit to červené světýlko, které značí zákaz vstupu, takže bych mohla i vstoupit o pauze, kde pracuje zrovna národní umělkyně paní Leopolda Dostálová a národní umělec pan Eduard Kohout. A určitě, jak je znám, si vyprávějí takové ty příjemné vánoční příhody. A já jsem snad ten nejvděčnější posluchač. Ale abyste neřekli, tak vás vezmu sebou. Ovšem, nerušit, prosím. Dobré odpoledne. Promiňte, že ruším. Paní Dostálová, já jsem se vás chtěla zeptat na takovou maličkost. Kolikátý Vánoce vy vlastně slavíte mezi hercema? S herci. No počkejte, vypočítejte si to, teď mi... A je. To bylo roku 1901. Jedna. A kolik vám to tenkrát bylo? No, tenkrát, teď je mi 70, tak... A tak... To... Ne, počkejte, počkejte. To stalo, to si příliš. No jo, počkejte. To by vám tenkrát byl jeden rok. Právě, že jsem se jaksi narodila v minulém století, v roku 79, tak si vždycky tu sedmičku se... S tou devítkou. Teď je 70, víte, rok. Ano, ano. Tak jsem si to opustila. To vám bylo... Tenkrát já taky moc počítat neumím. To vám bylo tenkrát 19 let a dneska to máme vám 91. No. A jestli pak vy si vzpomínáte, co jste v těch 19 letech, to bylo tuším na Národním divadle, že jo? Co jste tenkrát hrál? Marišu. A Marišu, vy já si to se, pamatujete, mistře, vy jste v tom hrál? No dovolte, já jsem tehdy byl ještě pikantním přáním svého tatička. Boho! No. Je, paní Dostálová, vy se těšíte takový životní pohodě, takovýmu zdraví, že vy jste snad vůbec žádný takový mrzutější Vánoce nemohla mít. A měla. Měla? Přece měla, taky jednou. A sice, když se mi stal ten nepříjemný případ, že jsem spadla o premiéře do propadla. Do propadla, no tak ale tenkrát, že jo, v mladých letech se všechno lépe hojí, to takže... To bylo před dvěma lety. Jo, před dvěma lety. Ano, to takže to vám bylo, to umím bezpečně vypočítat, 89. No snad. A teď, kdybyste mě ještě udělala takovou malinkou laskavost, když já jsem ještě byla taky pikantním snem svého tatínka. Vy jste určitě prožila nějakou historku vánoční. Já strašně ráda poslouchám. No, zajisté, že jo. A mám-li tedy něco povídat, tak bych si vzpomněla na něco dost zvláštního. Bylo to asi tak v prvním desetiletí tohoto století, kdy byla určena na vánoční dny také Shakespeareova hra Večer tří králové. A protože jsme ji už déle nehráli... Jsem oprášovala. Ano, musela se oprášit, jak se říká. A kvapil žádal zkoušku na jevišti. Ale jeviště jsme nemohli dostat, protože na Vánoce je vždycky hodně představení, že jo, je jich víc. Tak technický personál tam má s tím moc co dělat, tak nás nepustili na jeviště. No tak řekla kvapil, tak se bude zkoušet v noci. Po představení 23. prosince bude se zkoušet Večer tři králové, celý s dekorací. No to bylo divné překvapení, protože jak víte, jak herci, tak všichni lidé ještě na poslední chvíli mají toho, co dělat. A pak se peče ještě něco honem, ještě se připravuje. Malej dárky. Kapra se zabíjí. No to už se nezabíjí, to už je obyčejně zabitý, ale nedalo se nic dělat. Dostavili jsme se všichni.
a začalo se zkoušet. No to se ví, že bylo za jevištěm všude plno hovorů o tom, o vánočním svátku. A my, kteří jsme nebyli ještě na scéně, tak jsme se sesedli vzadu za jevištěm a špitali jsme si tam tiše o tom štědrém večeru, co ještě kdo má co dělat. To se rozumí, že hlavní slovo měl Karel Hašler. To byl člověk, který nepustil nikoho ke slovu, když začal mluvit, mnohomluvný a přitom vtipný. Tak hovořil, bavili jsme se, ale jak si ho přetrumfnul, najednou kolega Boleška, intelektuální herec, velmi sympatický a chytrý, který nám oznámil, že zítra má svatbu dopoledne. Anou, na štědrý den. S Anou Iblovou. Že spolu chodí, jsme věděli, ale že si vyberou zrovna štědrý den pro svou svatbu, to jsme netušili. Patrně si ho vybrali proto, aby si dali nejdražší dárky, každý sám sebe. No tak Boleška se dal do hovoru, nedal se už přerušovat, i když Hašler kolikrát něco proslovil a vyprávěl nám, jak mu to dalo práci, než to všechno si připravil a jak sám sebe musel připravovat a tak dále. A jaké krásné prádelko spodní si koupil, aby svou nevěstu alespoň něčím překvapil. No, bylo veselo, zasáhla do toho i Růžena Nasková, tenkrát ještě mladá dívka, která vlastně už v mládí měla cosi tak, jak řekla bych, usedlého, mateřského. Takže její vtipy zněly vždycky tak nějak jinak. A pak tam byla ještě Zdena Rydlová, robustní dívka, pozdější druhá žena Kvapilová, jejíž i vtipy byly také trochu robustnější. A já jsem za nimi zůstávala pozadu, protože jsem nebyla na takové hovory moc zvyklá a nedovedla jsem tak vpadnout s takovými vtipy jako oni, ale bavila jsem se tiše velmi. No a tak nám to pěkně ubíhalo, až nás Kvapil přerušil pokáráním, zavoláním z hlediště, co se to tam děje za jevištěm, že je tam takový neklid. No, ve smíchu jsme mu to sdělili a on udělal přestávku a přišel mezi nás. A sám přidal tedy, když se dozvěděl, proč se bavíme, přidal svoji režisérskou poznámku nějakou tomu nastávajícímu ženichovi. Takže se nezlobil. Ne, všechno bylo výborné. Takže jsme ve velmi dobré náladě jsme se potom rozcházeli a nevadilo nám, že jsme přišli tak pozdě domů. Vlastně začasného rána, se může říct, a všechno honem jsme ještě dohnali, co jsme měli dohnat. A ještě něco, no. Jakou pohodu tak si představujete o těch Vánocích? Co pro vás znamená ta vánoční pohoda? Pro mě vždycky byly Vánoce v dětství, vlastně symbol Vánoc byl vánoční stromeček. Ale protože teď už si vánoční stromeček samozřejmě nedělám, tak mám ráda alespoň tu vůni. A mám vždycky na Vánoce plno větví smrčkových a borových a na stole mám taky větvičky. A to je tak, ty dýchají takovou nějakou zvláštní vůní doma. A k tomu, když potom zasedneme tiše, už v klidu potom ruchu a schonu na ulici, když zasedneme k večeři a posloucháme přitom z rozhlasu české staré koledy, tak je nám velmi dobře. To je ta nejkrásnější vánoční pohoda, nic lepšího si nedovedu. Vážené kolegyně, vážení kolegové. Ale. Já točím tady vedle v ateliéru, už jsem teda hotov a procházím tímto kaširovaným boubínem, nasávám z těch smrčků tu vánoční náladu. Tady se mluví o Vánoci. Jej, Věruška Ferbasová, tebe jsem, holka, dlouho neviděl. Ale až si sundáš pousy. Samozřejmě, já už můžu teďka, už jsem o to. Věruško, jak se máš? Tak děkuju. Jo, tu pusinku, viď? To je zajímavý, já bych... Tatíšku, pojď se posadit, jsi přeci jenom starší. Ano. Tedy, já bych byl požádán o hereckou vánoční historku, víte, že bych se asi nevzpomněl, protože moje Vánoce jsou všecky, jak je prožívám, po celá ta dlouhá léta. No. No, tak jsou tak oddivadelné, bych řekl, protože já mám takové hluboké zážitky z dětství. Já jsem Regenschoryho syn, Ale takže zpěv se přenesl až na dcerušku, že?
No já taky zpívám. Ano. A sobě na úkor, ale zpívá. Ano, sobě na úkor. Víš, na ostatní. Rozumíte, tak opravdu ty hluboký zážitky z dětství mě v Vánoce tak ovlivnily, snad na celý život, protože ty Vánoce, čili to byly Vánoce církevní a ty se vždycky jaksi soustřeďovaly na vlastně na ta představení na tom kůru, že? Zkoušela se u nás rybová mše každý rok a tak dále. Takže já bych těch, ale vzpomínám si přece jenom, já jsem pro sebe jako kluk vyprosil takovou zvláštní privilej, že budu odkukával, že jsem vždycky odkukával 12 hodin na půlnoční. Jako to, pusou jen tak? Ne. Náš táta měl od starého Melsera z Kutný hory, že od toho varhanáře, takovou zvláštní píšťalu, která kukala. A to já jsem pro sebe, jaksi se zmocnil jsem se téhle privileje, už jako 8letý kluk, a jednou právě o jedné půlnoční jsem taky strašně důležitě stál u toho klandru na kůru, že a teď jsem kukal těch 12, 10, 11, 12, 13. A teď jsem viděl ty lidi a to jsem se vyděsil úplně, ba, všecky ty hlavy, jak to tam bylo plný ten kostel, jak udělali takhle, jak na povel. Počítali. Ano, s tím, že vidět, že přes tu všeckou zbožnost, přes tu pohodu vánoční, počítali. Přesně. No tak o Vánocích se nemůžeš divit, to počítá každý. No o Vánocích, jo přece jenom, teď jsem si vzpomněl. A vy to budete pamatovat. Stalo se to na Boží hor, což jsou vlastně ještě Vánoce, že jo? A v Národním divadle Otto Rubík, ty si ho osobně neznala, to byl krásný, muský, nádherný. A viděla jsem Adonis. Ano, ano. A samozřejmě jako Adonis taky. No jim. To, co se nese. Samozřejmě. A na zájezdě se někde seznámil s nějakou slečnou a pozval jí do divadla na Božího. Že jo. No a teď musím začít úplně zase odjinut. Pak je to záležitost takzvaná oponová, že? U nás, jak víte, v Národním divadle je to slavná opona, takzvaná Hinajska, ta Hinajzová opona nádherná, ale pravidelně tou oponou představení nezačínají. Obyčejně ta Hinajska právě 5 minut před začátkem představení jde nahoru a tam je sametová opona, kterou se obvykle otvírá představení. No a stala se tato věc. Ten Rubík byl zvědav, jestli ta slečna, hlavně jestli přišla, jestli dobře sedí, ale hlavně jestli přišla, a na poslední chvíli vyběh tak, jak byl tedy v trenýrkách a v tričku, negliže, v hlubokém negliže, vyběh z té šatny na to jeviště, podívat se dírkou v té Hinajsce do hlediště, jestli slečna sedí a hlavně jestli přijela. Že? A tak se takhle podhrnul pod ten samet, a ty dírky jsou tam hodně nízko. A takhle kouká do té dírky, konečně ji našel a v tom okamžiku ta Hinajska mu ujela. Představ, on tam stál v těch trenýrkách a v tom tričku. No, já před rozsvíceným hledištěm. Ale já mám takový pocit, že si lidi nevěřili, že to vidějí. To ti nevěří. Že jo? To je zajímavý, že to není anekdota, se opravdu stalo. No a Rubik to řešil tím způsobem, že jsem byl prásk na zem a podhrnul se. Podhrával. Ale co já budu vypravovat historky, když tady sedí historie divadla sama. Ano, Eduard Kohol. Já bych to nepřeháněl. No, helejte, vy byste mohl třeba vyprávět, to by zajímalo teda současníky. Jak jste trávili Štědrý večer s Josefem Kajetánem Pilem a Škroup, jak vám hrál. No, rohodil se, no. Já mám totiž takový dojem, než jste sem vešel, ano? Že jste popil blínu a pojedl několik ještěrek. A teď na mě prskáte ten jed. Pozor, chvíliku, no to není takový. Já jsem v Aválech se dočetl, ano, o vás, víte, že vy jste kdysi na Žofíně učil Elišku Krásnohorskou tancovat rejdovák. To je jedna. Ano, to je dobrý. Ale já si vzpomínám na jednu takovou historku vánoční. A sice, když jsem byl u kočující společnosti jako Jinoch tehda, tak jsem byl u takového spolku, který vedla báječná ředitelka, jo? Která přirozeně byla ředitelka, hrála samé hlavní role. No, to je samozřejmě, že ano. A ona hrála, ona, jsme hráli taky Mlynáře a jeho dítě před Štědrým dnem proto, aby herci dostali nějaké vánoční. Pak tam byli manželé s dětmi a tak dále. Myslíte, vy jste hrál to dítě?
Já jsem chtěla kde pak? Rychnovskýho chrchlavýho. Už tenkrát. To je váš obor, do toho vám nenesu, Filipku, víte. Já jsem hrál Konráda tehda, jo? Konráda Mlynářského Chasníka, ano. A paní ředitelka hrála Marii. A Marie v této hře je údajně souchotinářka, ano. No ale poněvadž paní ředitelka byla trošku kredenciózní. Ano. Dalo by se říct, mistře, taky almarózní. Něco takového, ano. A hrála tuto Marie a to si vzpomínám, že v té první řadě, v první lavici, pak to byl takový sál venkovský, kde se odehrávaly tancovačky a tak dále, a kde se taky hrálo divadlo, tak v té první řadě seděl nějaký takový soused, takový fotr a díval se na to a oni tam říkali, to je souchotinářka, a on vytáhl tu fajfku, odpliv si a říká, tohle souchotinářka, ta má vodnatelnost. A v tom okamžiku, jak si publikum, už se to nedalo nahrát na nějaký drámo, už to nešlo, že? Tak, a pak mám druhou vzpomínku, taky na Mlynáře a jeho dítě, to bylo v Plzni, to jsme taky hráli před 4 dny, taky z tohoto titulu, aby herci dostali, ti, co tam byli ženatí a měli děti, aby dostali to Vánoční. To udělalo vždycky návštěvu, ano, teda prostě tohle hra. Tuto hru miloval velmi ředitel Budil, jo? Takhle, to je Shakespeare. To je jako Shakespeare hra. A nesnášel, že my jsme si z toho dělali legraci, ano. A on se taky nasil za tohleto. A to byla taková dekorace, která tehda byla taková móda, že to byla uzavřená světnice, která měla skelný strop a tu hlavní stěnu. A byly tam děti, ano, ano. A byly tam jediný východ, jo, to byly dveře a okno. Nic jiného tam nebylo. A Marie v koutku takhle umírala, jo. A teď říká, Konráde, máš ty ještě tu svou starou flétnu? A já říkám, starou nemám. Pořídil jsem si novou. A říká, zahraj mi, Konráde, víš tu píseň, co mám tak ráda. To se hrála teda do Donizettiho Marta. Ano. A to byla ta árie, odpustíš ti samou, co si pro mě spadl. Mám se vzdělaní operně, koukám, tady, to je ohromné. Tak já jsem říkal, no tak tady ti nebudu hrát, Maria, srdce se mi svírá, venku ti zahrou, taky protože jsem na flétnu neuměl. Musel někdo zahrát tam vzadu. A chci odejít, ano, rozhodnutý, že tady Marii zahraju tu Martu, tu árii, a teď chci odejít těmi dveřmi, ale ti dva šakalové, ti moji kolegové, to byl Vidra a Brzek, ti zavřeli na petlici ty dveře ze zadu. Já nemohl ven. Úniku nebylo. Chvilku jsem cloumal těmi dveřmi, až se celá dekorace třásla. No nic se dalo dělat, tak já jsem se vrátil, že říkám, Marie, ono už je tak pozdě. Oni už tady zavřeli. Nedá se nic dělat, když dovolíš, já odejdu oknem a vyjel jsem oknem. Po tom okamžiku byl hrozný smích sám sebou u publika, že no, tak Marie umírala za velkého smíchu. Zavřená. No. Ale my tady máme ještě jednu uličnici, která se nám ulejvá. Pani Ferbasová, Venoušek a Stázička, uličnice, všechno, nemůžete se, nemůžete se vymluvat. Vy jste určitě zažila něco veselého, taková veselá ženská. No, já nevím, no, ale něco vám taky řeknu. No. My jsme vždycky na Štědrý večer, po večeři se navštěvovali se sousedy, abychom čekali, až společně půjdeme na půlnoční. A sousedé měli takovou veselou tetičku, ta se tak ráda smála. A já nevím, jak se to tenkrát stalo, tetička buď chtěla něco říct, nebo se tak smála, danou udělala takhle, a odlej to zůstalo. A nešlo to. Teď všichni jako se snažili z tyhle strany to ze spoda tlačili a nešlo. Nic. Ne, nešlo. Ale už to nebyla legrace, už to bylo šokující trochu. Tak jsme museli volat lékaře. No tak já jsem u toho nebyla, jak si jako jsme odešli, abychom nepřekáželi, tak jsem u toho nebyla, jak si lékař počínal. A nebo jestli lékaři opravdu tak léčí, ale v momentě přiběh Zdenek a povídal, pojďte, pojďte dál, už je to dobrý. On doktor dal tetičce přes hubu a on jí to sklaplo. Ježinko, pozor, já bych se tolik nesměl, dostanu. A tetička, skutečně, ona se vždycky smála, ještě potom později taky, ale už ne, ha, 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 ne, vždycky takhle.
Ať jsi se takhle držela. Musí tím dát pozor. Jestli pak víš, tohle se přece stalo taky tomu kolegovi z Vinohrad. Moučkovi. Moučkovi, ano. Moučkovi taky. Takhle, a taky to nějak lékař spravil a druhý den... Ano. Druhý den, tady vylítne něco. Vylítne to z pantu, ano. A druhý den se ho Brousek ptal, člověče, prosím tě, jak se ti to mohlo stát? Když proboha živě, říkal mu, no to je ti snadný, člověče, já jsem takhle otevřel hubu. A měl to podrobí, a jak ho lečil ten lékař? Taky mu dal přes hubu. Ano, ano, no to je naprosto typické, to je příslovečné pro Vánoce, prosím. To není něco mimořádného nebo zvláštního, naopak, nemýlte se, prosím. Samozřejmě, že Vánoce jsou idyla, tedy měly by být, mají být idyla, ale právě proto, že to je idyla, tak to na druhé straně přitahuje i někdy i určité takové hrůzné a tragické okamžiky. Právě tím, že jak si k Vánocům přistupujeme s takovým citovým určitým nábojem, tak právě jsme živná půda pro to, aby se nám stalo něco strašného. Teď k Vánocům neodmyslitelně patří to, že se někdo dáví kostí z kapra. K Vánocům patří to, že hoří záclony, které chytly od vánočního stromečku. To všechno patří k Vánocům. Že? To je prostě jasná věc. To je naprosto samozřejmě. A dobrý den. Dobrý den. Promiňte, že jsem vás přerušila, ale pan Kopecký zrovna snad dokončil už povídání k Silvestru. Ano, stačil jsem se převléknout. Ale já koukám, nestačil jste otevřít tu lahev, což se vám povede teď. A to je výborný, že jsem přitom. Ovšem, než já vám dám vůbec napít, Mildo, tak mě musíte vyprávět nějaký příběh. To mi tady dělá každý. Příběh? Ano. Story nemám. Víte, že nemám? Tedy tak nějakou historku. Historii. Byla byste tak moc laskavá, no, že bych si i trošku... Už budete, tak prosím. Tedy jaksi historku, tedy v pravém slova smyslu historku, vánoční nemám, to tedy opravdu nemám. Ale vzpomínám si na takovou věc, která, tak řekněme, vzdáleně nějak s těmi Vánocemi souvisí. Tak si představte, já jsem měl kdysi kamaráda, jo? No tedy kamaráda, no to nebyl kamarád. Tak známý. No takový blížší známý. A to byl strašný ateista. No na tom by nic nebylo, ovšem, to byl zarytej ateista, víte, strašně nedůtklivý ateista. A všechno ho strašně dráždilo. Ale nejvíc ze všeho ho dráždili Vánoce, ty přípravy, ty, když se peklo pečivo a když se smažil kapra. Když na sebe lidi stalo... jsou hodný. Ano, když se prostě strojil stromeček, to všecko ho nesmírně dráždilo a vždycky to říkali, že jsou to pověry. A nejvíc ho dráždili takový ty populární naivní představy, že říkali, já nevím, lidi si snad představují, že nahoře sedí nějaký housatý pán a to, že k smíchu, že to trapný. A vždycky uváděl takový přesvědčivý a jaksi racionálně nevývratný argumenty, že opravdu, ale přesto jsme se jako hádali, já jsem říkal, že je Bůh. A on vždycky o Vánocích mě nejvíc přesvědčoval, že není pán Bůh, že není, jo. No, dobře. Tak jsme se nějak rozešli, já ho dlouho neviděl a doslechl jsem se, že někde skončil nějak, už nevím, jak špatně snad nebo to. No a svět se točil dál. Budeme mu říkat třeba, dejme tomu, že se jmenuje třeba Hugo. Hugo, dobře. Jednoho dne vám přijdu domů a tam je lístek. Já se ptám, kdo pak mě to píše? Hugo. A říkám, to není možné. Hugo mě píše. Jak to? Odkud? A čtu. Milý přítel, když jsem se zbavil zemské tíže, přijdu ti nahoru, co nevidím. Obláček, tam ti sedí růžolící bělovousí pán Buchotec. No, tak je to přece pravda. Tvůj Hugo. Dobrý den. Jsem rád, že vás vidím. Ano. Já taky. Dobrý den, jsem ráda, že vás vidím. Moc. Já taky. Pane Derichu, já jsem sem přišel a vidím, že dobře jsem přišel. Pardon? Ne, abych vyprávěl, ale abych poslouchal. Tady je dneska několik lidí, který mám rád. Který rád poslouchám. No. Vy jste tedy jeden z nich. To jistě víte, že? Hodnej.
co pak, no. Co pak vám říkají Vánoce? Říká vám to něco? Vy k nám chodíte přeci každý štědrý den, ne? Uh-huh. Zase přijdete letos, uh-huh. Ne? Samozřejmě. No, tak víte, co mi říkají Vánoce. No dobře, ale to je něco jiného. To je taková příležitost, abyste se sešel... Já přidám. S lidmi, který chcete vidět, že jo, bilancuje se ten rok. Ale co potom, když odejdeme? No já nevím, jak se to s Vánocema vlastně. Jestli je mám rád, nebo nemám rád, nebo si jenom toleruju. Já mám k ním několik vztahů. Já nemám rád na Vánocích tu sentimentální stránku, takový to vzpomínání. Takový to... To mě vždycky připadá takový to jehličnatá nálada, víte, taková. Ano. A já myslím, že to nějak, že jsme v blízkosti toho, tady toho Německa po tolik staletí a ty jehličnatý lesy a protestantismus a snad... Ačkoliv díval jsem se do slovníku, včera jsem se náhodou díval do slovníku, jak to vlastně s těma Vánocema je a víte, že ono se to neví? Až teprve 500 let po narození, tedy po narození našeho letopočtu, se jaksi ten 24. prosinec stal štědrým dnem a 25. tedy těma Vánocema. A do té doby se to narození Krista Pána nějak nebylo určený. To se tvrdilo 25., někteří říkali 6. ledna a někteří tvrdili 23. března. No ale, tak jsme si tedy ten 25. prosinec, to jsou vlastně Vánoce a 24. prosinec, to je ten den před Vánocem, že ten štědrý den. A tam je ten kámen úrazu, protože podívejte se, když jsem byl malý dítě, no tak já nepocházím z rodiny, která byla družná, my jsme neměli ani statek, ani stateček, ani dílničku, ani krámeček, ani jsme nebyli u divadla nikdo, to jsou družní lidi. A můj tatínek byl úředníkem u první české vzájemné pojišťovny proti škodám z ohně, krupobytí, rozbití, stěl, dožití, úmrtí, Věna, Praha, spalená, 76, ve vlastní pláci, třetí poschodí, oddělení, revize. Založeno 1827. No, takže my jsme byli úřednická rodina, přátelé jsme neměli mezi mýma rodičama, jak to bývá, asi měli nějaké problémy, jistě. Takže vždycky o těch Vánocích se to nějak, ty problémy vždycky vyjdou nahoru jako olej na vodu a to dítě to nějak cítí. Tatínek šel do jídelny, já tam nesměl, zapálil stromeček, pak cinknul. František tam byl cítit. A tam byly ty dárky pod stromečkem, já měl radost, maminka byla unavená, celý den vařila. Pak jsme se najedli. A rodiče začali klímat, protože po jídle, jak víte, krev jde z mozku do dutiny břišní. Dítě musí spát, Jeníčku už je pozdě. No tak jako já bych neřekl, že mám na to nějakou takovou vzpomínku veselou, ale mám na to vzpomínku. A potom, když už jsem byl větší, když už jsem byl jaksi jinoch, tak to jsem dostával kravatu a to jsem druhý den větral. Už ráno v 10 hodin jsem chodil po Dejvicích s novou kravatou. Mrzlo já na styd, ještě chraptím. Seděl jsem v kavárně v Daliborce už o 10 od rána. Nebyl tam žádný host, aby se mě divil, jak říkal, co to máte. Tak to je taky vzpomínka. No a potom, když jsme byli v emigraci, tak tam to je jiný. Tam prostě je 24. prosinec, malej Silvestr. Tam to jede. A co dělají 31.? No to je boží dopuštění, to se nedá popsat, co se děje v Americe. Tak oni mají generálku 24. Ano, a 31. premiér. Pak mají týden kocovinu a pak je premiér. Tam mě to tam připadalo veselější, protože to se hraje divadlo, biograf, všecko normálně a Vánoce vlastně začínají druhý den ráno, kdy se dětem schovávají po bytě dárky a oni hledají, navštěvují se a začne se obědvat v 10 hodin dopoledne nebo v 11 a až tak do 12 v noci. Děti už si zahrály se vším, ty velký taky už a pak je ten druhý svátek, to už je klid, že opadá sníh a
jingle bells a tak dále. A tak dále. Nebo o Tannenbaum, já nevím, co se zpívá. No tak to je jiný přístup k Vánocům. No a potom u nás to víte, teďka už po Praze jděte, tak vidíte, že na lidi přijde vánoční chození, to je hrozný, pak mezi nima jezdit. Krámy jsou plný, fronty jsou a tak dále. A já myslím, že to je subjektivní přístup k Vánocům. Kdybyte se zeptal kohokoliv, tak každý má nějaký jiný vztah. Kolik lidí, tolik odpovědí. No, tak kdyby člověk mohl potkat žaludek někde, zeptat. Žaludek, kdybyste potkal. Žaludek? S kloboučkem žaludek. To by mohlo být zajímavé. Ano. Dobrý den, pane žaludek. Co říkáte Vánocům? Tak jen to řeknete, tak musí začít štosovat každý žaludek. Ano. To je taky subjektivní přístup. Nebo žlučník, jiminátko. Před žlučníkem říct Vánoce, to se nezní. To hned začne. No podívejte, ale nakonec je to dobrý. Já pamatuju dvě války. To jedno jsem byl kluk, ale ještě se pamatuju na takovou pohlednici, jak byla, myslím, že to dělal Švabinský, moc pěkně nakreslená. Švabinský moc pěkně kreslil. A na koni jede, se pamatuju na ní, na koni jede rakouský dragoun s tou helmou, taková vánice, takový koník, brodí sněhem a pod tím bylo napsáno vzpomeňte svých bratří v poli. Vydal to Český Červený kříž. A myslím, že tenkrát, jestli se dobře pamatuju, o Vánocích se na frontách nestřílelo. A v druhé světové válce taky ne, vždycky přeci bylo. Když byly ty svátky, tak přestali lidi do sebe střílet. Protože se lidi o svátcích vždycky přetvařujou trošku a dělají ze sebe lidi. Pak celý rok nejsou lidi, se nechovají jako lidi, ale o svátcích jsme hodní na sebe, dáváme si dárky a říkáme, že ono se dá žít, svět je hezký a dětem uděláme radost. No tak kdyby pro nic jiného než pro tohle byly Vánoce, že ty dva dny se aspoň ty nestřílí do lidí z obou zemou, ze všech stran, tak to má tak zaplať pambu za ně, ne? Tak no. Já myslím na to, aby ty Vánoce trvaly celý rok. No, v tom letu. To by bylo... Já nemáme, pardon. Dolejte mu ho, ne. Ale nesmíme, to by tak křičet. Teď, pojď, tady se, to je neuvěřitelný, ale tady se pracuje ještě. Ne. No ovšem. Tady? Ano. Přímo v republice se tady pracuje. Prosím, Irena Kačírková, teď právě přečte svoji vlastní povídku. Hmm. Tak pozor. Dostala jsem kapra. Živýho. Dala jsem kapra do vany a stojím nad ním. S obavami. Kdo pak tě chudáčku asi bací do hlavičky? No, já to nebudu. V tom vám kapr vystrčí hlavu z vody a povídá, a co kdybys mě pustila do Vltavy? Splnili bych ti tři přání. Aha, pěkná mystifikace já na to. Nesmysl, povídá kapr. To si jen lidi myslejí, že ryby nemluvěj. Nemluvěj, když není o čem. Nejsou prostě ukecaný. Ale ne, povídám, já myslím, mystifikace jako ty tři přání, rozumíš? Z pohádek už jsem vyrostla. Souhlasí, povídá kapr, tři přání neumím, nejsem dědeček, jsem Jihočech. Přímo z Rožnberka. Mluvím, ale nelžu. A hele, krajan, povídám já, ty neznáš babičku? Chodila s porybným a vyměňovala za války kapry za kafe. Ježíš, promiň, ale ne, neomlouvej se, prosím tě. Já sice babičku neznám, ale znám porybný. Objel smaltování a čuchl k výlevce. Vanity já nerad. Chci Vltavu proti proudu. V Lužnici mám příbuzný. Co chceš ty? Vánoční rozhovor, povídám. Jako třeba, co si o tom myslíte vy? No, pane kapr. O čem? No přece o Vánocích. O Vánocích já nemyslím, o Vánocích se třesu, strachy. Ale ne, já chci znát váš názor na svátky vánoční, prostě tradice, štědrost, obžerství, pokoj lidem, dobré vůle a tak.
A tak, no tedy, já nejsem žádnej malej českej kapr, jsem 3kilovej, takže se dovedu jaksi abstrahovat od věcí subjektivních, pokud tedy nejsem zrovna ve vaně. To znamená, že dovedu pominout hledisko, že pro nás kapry jsou Vánoce pojem poněkud nepříjemně jednoznačný. Má školy, říkám si, a nabídla jsem mu pár moučných červů. Neodmítl. Už jste, madam, zkusila někdy moučního červa? Ne? Chyba. Velmi chutné. No vidíte, a bez fronty. Co vy máte z Vánoc, vy ženský? Vždyť je to k smíchu, pachtění, schánění, tlačenice na nás, tedy na kapry. A kdybyste si radši zaspívala koledu. No třeba o té žežulice, znáte to? Už jste někdy stála frontu na žežuličky, no tak vidíte, nestála. Dostal kousek knedlíku a pokračoval. Ale popatřeme na Vánoce okem třírozměrným, to je lidským, přítomným a jaksi rodině vztažným. Tedy já se vám přiznám, ale neříkejte to na mě nikde u vody. Já osobně jsem pro Vánoce. Dala se mu třešni v koňaku, ať se zahřeje. Rozehřál se. Oni se lidi občas potřebují dostat do situace, kdy jejich srdce jedno jsou, jak se tak říká. Musí se jim prostě dát příležitost, aby si aspoň chvilku mohli myslet, že jsou fajn. Že nemyslejí pořád jen a jen na sebe, že jsou třeba pár dní slušný, nevstekají se, nenadávají a chtějí třeba jen tak z obyčejný lásky udělat někomu opravdickou radost. No a dokonce za to ani nic nečekají. Žádný cihly nebo inštalatéra nebo třeba rybářský lístek. No a že se při tom srdci svezou i ty žaludky, to se nedá nic dělat. A teď jsou i takový kerýrači řízky, ne? Dostal poslední knedlík, třešně a červy. Spolikal je a zaspíval zvučným hlasem: hej, mistře, vstaň, bystře. A hele, taky ryba, povídám. Jo, příbuznej, vzdálenej. A pak už nepromluvil. Zřejmě trávil myšlenky a ty knedlíky. No, byly trochu tuhý. Dala jsem kapra do tašky a šla s ním k Vltavě. Cestou jen tak tiše mumlal něco jako, že ty knedlíky se budu muset ještě učit, no a pak už nic. Asi se unavil, nebo prostě nebyl ukecaný. Pustila jsem ho do Vltavy, upřel na mě svý studený rybí oko a povídá: no, proti proudu to stihnu tak akorát do příštích Vánoc. Tak naschledanou ve vaně. A je. Jak vidím, Brňáci se udělali pro sebe, co? Nazdar, Jiřinko. Karlík a naše paní babička Kurandová. Vy jste si určitě tady vyprávěli o Vánoci, no, že? No, chtěla jsem právě tady povídat tady našemu Karlíčkovi a Ládičkovi. Co ty tady děláš, menšíku? Já jsem Brňák. Jsi Brňák, on je Brňák. Ne, on je ze Židenic, to není Brno, to je předměstí, tam pěstují jenom slepic. Tramvaj tam jezdí? Dneska už tam jezdí tramvaj, dřív jsme tam jezdili sami. Ne, ale my jsme vás přerušili. No, tak to bylo tak. Byla jsem u venkovské divadelní společnosti a hráli jsme v Nové Sokolovně takové slavnostní představení na otevření té Sokolovny. A hráli jsme Janošíka. No tak jsme tam přijeli a první, co nás hrozně překvapilo, byla strašná zima v Sokolovně. Venku mrzlo, sníh. A tam snad začali topit v poledne nebo co. No zima tam byla veliká. No tak, když jsme se dívali oponou, tou dírečkou. Ano. No tak jsme viděli, že lidi mají na sobě kabáty. A u kamen v prvé řadě seděl v kožichu pán, byl prý to pan doktor. Že si ten kožich jako mohl dovolit, že? No, za první republiky. No tak jsme hráli, já jako Anka jsem tam šla jen tak v suknice, jak je předepsaná bosa, suknička, jen taková plátěná košilka, zástěrka. No, tak jsem to odehrála. A protože bylo málo mužů,
tak musel i suflér hrát zbojníka. Tím pádem byla prázdná nápovědní budka, jo? Napovědní budka a Anka šla napovídat. Jako vy. Ano. No tak jsem vlezla do boudy, sedla jsem si tam na židli, napovídám. A najednou vám se mi něco začalo třít o nohy. Já jsem se lekla, podívám se na tam něco černého, chlupatého. Horor. Horor. Byl to pes. Kolik vám bylo roku, paní Kurandová? Asi 22. No tak to už byste psa poznala, že jo? Jestli to nebyl ten pán doktor od těch kamen, co? Ne, v tom kožichu, já jsem byl. Nebo stříček Jedlíčka. Nechali tam otevřené dveře a pes šel dívat, šel koukat, co se tam děje, no jistě. Pane Karlík, co vy? Nedáte něco kvapšího? No počkejte, vy jste s tím skončila? No ano, ty to byl horor. Je to vlastně, on to byl pes, tak co, no to je pravda, no. Tak prosím. Je to vysvětlený, byl ano, to pes. Byl to pes. Tak vlastně ty herecké Vánoce jsou vlastně smutné velice proti ostatním, ano. Že? Normálním lidem, kteří no, mohou v kruhu rodiny mohou trávit Vánoce. My musíme pracovat a zdvojeně, dvakrát denně hrajeme, takže je to vlastně únava. Když chceš aspoň těch 15, 20 tisíc vydělat, tak jak abys tak v 9 vstával a chodí ani neobědváš. No. Ale za to těší na druhé straně ten pěkný vztah mezi hercem a divákem, že? To jo, to těší. Protože vlastně ten divák na Vánoce má jiný vztah, než obyčejně vyplývá z té dohodnuté domluvy mezi jevištěm a hledištěm. Já si vzpomínám, že my jsme v Brně hráli, to už je hodně let, paní Kurandová taky v tom představení hrála, byla to Jiráskova Lucerna na Nový rok. A byla změna představení, místo ve 14.30 se hrálo ve 14 hodin. A náš kolega, teď už zemřelý, Felix Prédo, takový dobrý starý mládenec, přišel na představení, myslel, že tedy na 14.30 hrál pana France ze zámku, v takové milé náladě, rozveselený, měl vysokou beranici a chodil od šatny k šatně a vyprávěl své příhody ze Silvestra. A tak šel, ulička Klička Šun byl na jevišti, nikým nezdržován, vešel až do mlýnice a tam už mlynář zahajoval představení Babičko, babičko, a milý Felix Prédl přistoupil k němu a povídá: Hlece, Oldo, poslouchej, ty zase včera vyváděl, že tak brzy trénuješ. Mlynář stvrdnul, skameněl. Felix Prédl za chvíli, protože ucítil dech hlediště a jak už to zákon schválnosti chtěl, pomalinku se obracel k hledišti, jeho ručičky se změnily v křídélka a z nebohého pana France z zámku se stál přízrak Ivana Vodníka, který se začal uklánět a říkal: promiňte laskavě, promiňte, já již mizím, jsem pryč. Za velkého aplauzu všech diváků. Diváci pochopili. Pochopili. Ono to začínalo tak pěkně, že jsem myslel, že teď bude říkat, hráli jsme Lucernu, že ano, bylo nás tam málo, tak já hrál sekerníka, tak šup do nápovědní boudy. Najednou koukám, něco se po mně tře a ona paní lékárníková. Já už to říkám, že to takové nějaké formy, že jste z Brna domluvený. No ale vidíš, z tohohleho vztahu herec, divák vznikají potom tradiční silvestrovské představení. Ano. Tam divák už vyžaduje, aby extempore bylo improvizovaná hra. A já si vzpomínám, my jsme jednou hráli na Silvestra Plančonovi tři mušketýry a tam na závěr hry D'Artagnan vylétá k nebesům a zlý kardinál Richelieu nechá po něm střílet vojáky. A já jsem si připravil na to představení velkou lahev, do ní jsem nalil teplý čaj a když jsem uslyšel výstřel, tak ten obsah té lahve jsem vylil svým kolegům na hlavy a zavolal jsem: tak kamarádi, tentokrát jste mě opravdu prostřelili. Ano. Myslel jsi jako do pouku, jo? Do pouku, no. Do pouku. Ne do pouku. Do pouku. Víte, co je to pouk? Ne. Močové měchéř. Tak není to krásný Vánoce? Nemá to něco do sebe? Nemá to půvab? Ustrojit si stromeček? A po Vánocích odstrojit. Nevyrušili jsme? Nevyrušili jsme? Vás jsme nevyrušili? Ne. Vypadáte na to, že jste něco vyprávěla? Ne, já jenom vzpomínám na tu svou, ne vánoční, ale takovou ďábelskou historii.
No je to asi 12 let, já jenom ve stručnosti rychle. Vašíkovi byly asi 3 roky. Manželovi? To nepamatuju, Jerenko. To tomu malýmu, druhýmu Vašíkovi. A všechno bylo úplně normální. Den před, když kluk usnul, tak se tedy ustrojil ten stromeček a zavřeli se ty velké dvoudílné dveře do knihovny, což se jindy tedy nedělalo, a klíč od nich bohužel neexistoval. Ráno to tedy už bylo něco tajemného, kluk větřil, ale choval se velice statečně a tak nějak jenom spozdálí kolem těch dveří pořád kroužil. No a to já jsem měla za úkol hlídat, protože Vašek velký všecko zrežíroval, všecko naaranžoval. Každý měl svůj úkol, maminka v kuchyni, a on ve 4 hodiny se tedy odebral do tohoto pokoje připravit Ježíška. Já jsem kluka tedy držela za ručičku ustavičně, ale čert nikdy nespí a já jsem jednu chviličku tedy zapomněla. Tu ten malý človíček využil a pootevřel ony nešťastné dveře. A přesto, že já jsem tedy okamžitě chytila, tak bylo všechno pryč. Ve vteřině zjistil, že je tam autobus, všecko, a jenom křičel: Ježíšek je tady, už je tady, přišel. Já jsem táhla žvoucí dítě od dveří, za ním se vyřítil žvoucí tatíček, že jsme mu zkazili Vánoce, že dvě ženský dospělí nedokážou uhlídat to malý ubohý dítě a že by nejradši se vším praštil a utek. Do toho zvonili telefony a dobří známí přáli klidné, radostné, veselé Vánoce. No a mě v tom peklu nenapadlo vůbec nic jiného, než vzít to dítě, zatáhnout ho někam do kouta a říct: mlč, to není Ježíšek, ale ďábelské mámení. A když tam teďko vejdeš, dobrý večer. Dobrý večer, neradě rušíme. Ne, vůbec ne, já už končím. Když tam vejdeš, nebude tam vůbec žádný Ježíšek, nic, a Ježíšek se nikdy neobjeví. No, tak ona to chudák malej skočil, Vánoce se odbyly tedy, ale já na ně do smrti nezapomenu. Co pak, tohle jsou pěkný příhody, tady lepší příhody jsou takový ty vánoční třeba. No, my jsme měli v ulici takový sousedy, oni jsme nějak jako kamrlíkovi, něco o špajzu tam bylo, nebo takhle, já už to jednak nechci to taky jmenovat, ty lidi by to pak nakonec se vyklubali z ní, velice hodní sousedi, utekli z toho města. A naši se furt s nima jako trumfali, předháněli. Oni měli 3 děti, tak my ho dnes museli být 4, tak u nich muselo být 5, nás skončilo pak jako 6. No, já byl ten 6. Naštěstí, že se trumfali, tak jsem dneska tady. No. A cokoliv říkám, jejich kluk měl ve škole 2 z mravu, tak hová, taky se musíš ukázat, měl 3 z mravu zase, tak zase pár facek, víte, když si to uvědomil, co do čeho mě vyhnal. Na jednou byli takový Vánoce a teď oni měli velkou jedličku, a my ještě větší jedličku, jim šla až do strohu, tak nám oknem ven, že ano, nám dávají tu špici nahoru z druhého poschodí, tam tohle. A teď mi to ověnčili, samá svíčka, samá prskavka, v okno nám zářilo, a když jsme se potom vraceli o těch Vánocích z půlnoční, tak táta povídá: podívej se, přece nás ty kamrlíkový trumfli. Máma pá, no, to tam zase navěsili prskavek, nebo celá rodina prská, táta pá, ty furt prská, i když nejsou Vánoce. Víte, pále, takový záře, hergot, a čmouce nebo tuto snad zapalují Františky. Aha, najednou jsem zvolil: táta, táta, jim hořel kvartýr, a to právě doutnal už dědeček. Poslyšte, Mirdo, co víš, že se mě tak furt smějete? Češi, ty seš moje slabost. Jak něco řekneš, já zůstu. No, s tebou bych rád dělal, já bych s tebou rád dělal film jednou, animovaný, ale. Že bych nás opjezdy a s náma hejbali sami potom. A Irinko, ty tady takhle sedíš. Já se směju. Já vím, ale taky nám něco vypravuj, ne? Jinak seš já jsem vyprávěla, já už jsem vyprávěla kapra. A když já ty historky ze života... Na normálně. Já nemám historky ze života, já na to nejsem dost stará. Pardon, Eduška, jsem to tak nemyslela, ale že prostě u divadla... Máš to u mě, Irinko. Já jsem to myslela tak, že u divadla se nepamatuju na ty idylické doby, takový to, co vy pamatujete, to obrozenecký divadlo, rozumíte, ty buditelský divadlo. Ne, tak v té době se opravdu ještě dělala... Ať mě Bůh odpustí, jak já tě na tom krásném těle ublížím. Já jsem přišla prostě divadlo až v 50. roce, jo? A co jste dělala do 50?
Děkuji, Sliničky, děkuji. Já jsem se na vás, pane Verich. A tě vás neznám z té doby. No, tak abych to dopověděl. Vy jste byla za svou na Magdolova, víte? Už nechte mě žít. Ano. Tak jsem prostě přišla v divadlu v té době, kdy už se to divadlo bralo strašlivě vážně. Prostě byla taková nějaká zodpovědnost, no, se vyhlašovala. Když je zodpovědnost, no, tak není legrace, nemám... Jako za vás furt divadlo hořelo, mistře. Jo. Že u nás už teď jsme jenom hráli. Ale, Renko, ty říkáš, není žádná legrace, nebo tak? No, v zákulisí ne. Pro mě seš ty největší legrace. Ale krásná. To podle toho, jak to myslíš? No, ne, to já nebudu vykládat. Ale... Jistě galantně, jak na... Něco to je? To? Na šňupání. Na šňupání. Já nesmím kouřit. Aha. Já bych neměla kouřit. Seš tak já bych si šňupla. Tadyhle, že jo? Takhle. Umíš to? No, vidíš. Počkat, já bych nešňupala Ne. No, s tím tvým nosem nešňupat, to by byl hřích. Myslíte kvůli těm velkým dírkám, jo? Já jsem to tak... Je to krásný, je to krásný. Nekejchne. Ne. To přijde za chvíli. Tady máte šáteček, Jiří. Děkuji vám. Ale vrátím. Já ti jinak tykám, ale teď v rozčílení ti začala. Já bych si zdenovila pak na mě kejchnout, tak radši začínám tak jako odstup, víš. Ježinko, já jsem tady moc blízko, ale já bych mi odkejchla. Ne, já si dám pozdě, já si to taky tak. Je to výborný. No, povídej něco. Já? Ano. Ty nemáš nic? Ano. No, já nemám, no, okolo, přímo na Štědrý den nemám, ale mám okolo Vánoc, viď, Vladimíre? No, tak to je skoro na Štědrý den. My jsme jednou s Vladimírem Menšíkem dělali takovou estrádu živou. To nebylo točený. Ten šáteček. A no, já ti ho potom vrátím. Kdyby jsi mě nepřerušoval, já jsem tě taky nepřerušovala, byl tak laskav, ano. A teď se zkoušela ta estráda a v konci my dva jsme měli zpívat písničku. No v pořádku, jenomže na tu písničku nikdy při těch zkouškách nedošlo ani při generálce. A po generálce těsně přišel Vladimír za mnou a povídá: Jiřino, já mám takový výborný nápad. Ona ta písnička je dlouhá, vy ty umíš výborně, takže já bych ty bys si zpívala vždycky ten velký kus, já bych zpívala ten malinký, já velký, já povídám, tak to seš moc chytrý, to se to klidně do večera naučíš. Pane, to byl jen tak toho, nápad nevyšel dobrý. Večer, když jsme měli začít tu estrádu, tak já jsem říkala tomu dirigentovi, který byl takhle daleko, tak povídám, prosím vás, jak máme začít? A Láďa povídá, no to se rozsvítí světýlko na kameře jako vždycky. A ten dirigent povídá, já tam hodím, paní Bohdalová, 4 kila. Já jsem říkala, výborně, to si tam hoďte, kolik chcete. Ona myslí, že se něco rozsvítí, pak se říká taky lampám, jo? Ano, my hlavně začneme na ty světýlka. Estráda probíhala výborně, přišla písnička, my jsme byli přichystaný, furt jsme koukali, furt to nezačlo, předehra už začala, já povídám Láďovi, Hrdek, to už je melodie, ne? A vůbec furt není světlo. Ten režisér, který, pač to šlo opravdu rovnou, tak stříhal a stříhnul zrovna pana dirigenta, který viděl, že je to v nějakém průšvihu, tak na nás začal dělat. Vemu to ještě jednou, jo? Ten se lek a střih na nás, kdy my jsme dělali, pochopili, ano, ještě jednou. Takže ten už neměl kam stříhnout, takže my jsme se během toho domluvali. Tak on začal tu předehru, my jsme se jako nadechli, konečně jsme chytili ten začátek a já najednou slyším vedle sebe. Ten Láďa nespíval jedno poctivý český slovo. Já upěnlivě jsem pořád zpívala ten text a vedle mě se furt ozvělo. A furt na mě dělal jako zpívej. Dokončila se ta estráda, já celá spocená. Pán Vladimír, s tebou já ještě někdy budu zpívat. Rozčílená jsem odjela domů a doma říkám rodičům, tak co, jaký to bylo? A maminka povídá, hezký, no. A já pán, a co ta písnička? Jestli bylo něco vidět? A maminka pán, jo, to jsme si zrovna s tatínkem říkali. Ten pan Menšík tak zpíval a ty jsi byla taková nejistá. Ano. No já něco veselý, no mohu bych taky ještě něco veselýho, ale ty máš tu to je taková, když už o tom zpívám, protože že vstávám, ale já tady nějak pořád něco, no jo, on je to pérovaný. Hele, a vylízá péro. Protože jsem takový rozpálený. Tak jsem chtěl říct o tom zpívání, my jsme jednou měli takovýho, já zase nemůžu si dovolit jmenovat, byl to nějaký skalitka, říkejme mu Batlička, pač jsou to žijící lidi všechno, mohli se urazit. A ten s námi bydlel v továrně, já jsem měl takový pohnutý dětství,
A my jsme, jak se říká, kolikrát ne, neměli co jíst ani co číst jsme neměli. Já už jsem tady pár let a zas takovýhle věci a... Tak on s náma nacvičil nějaký vánoční sbory a u nás v Mydlárně jsme s tím měli vystoupit, než se rozejdou všichni do svých domovů. Byli jsme tam nachystaný a ten skarit, jak budeme říkat Batlička, byl v portále a těšil se, že nastoupí, udá nám tón a my to tam hvízdnem. Jenomže někdo si všiml najednou, že není rozsvícený ještě stromeček, tak povídá, hele Kudláček, to tam byl takový prostě člověk pro všecko, povídá, rychle rozsvítit svíčky. Tak ten skočil a pak kde? On povídá, tamhle na té stolní lampě za to žárovku a tím to zapneš celý, to bylo do série zapnutý tohleto. Tak ten tam skočil, strčil ruku do lampy a my všichni, nesem vám noviny. Skaritka, jak mu říkáme Batlička, vůbec nevyšel, my byli první dětský sbor bez dirigenta. No teď jsme dospívali a pak jsme přestali najednou do toho ticha, zase Batlička udělal. Tak mi zas, narodil se Kristus Pán, veselme se, někdo pán Hrgot, to je vysoko. A ten pán podejmí nejcranej, pojďte, je ožralý. To si všimli první řady a pají, podívejte se, opravdu ten Kudláček už je zase ožralý, a o Vánoci. To je celý, no, teď zas někdo něco jiného veselýho a máme pěkný Vánoci. Snížíme, zvýšíme si daně. Já myslím, že s tebou my jsme si na kapra vydělali, víš, no protože já jsem slyšela paní Ferbasová, že vy jste studovali role dříve na kapra. Jo. Dokonce prý se točili filmy na kapra. Ano, ano. Točili jsme film s Martinem Fričem na kapra za 8 dní. Za 8 dní. Ano. Tak já bych tuto dobrou tradici bych dneska obnovila. Ano. A tady, jestli dovolíte, tak bych vám dala kapra, ovšem nevím, jestli je jíkrnáč, je, nebo mlíčňák. Potom děkuji. V rekvizitárně prosím vrátit. Děkuji. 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 Děkuji.